Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa a v dnešním videu si budeme zkoušet značku Rem Beauty. Rem Beauty je nově dostání v českých Sephorách, nebo samozřejmě i někde v zahraničí, ale konečně u nás v České republice je Rem Beauty k dostání. A já tady mám pár produktů, nemám teda celou pleťovku, ale mám tady pár produktů, které si spolu vyzkoušíme. A musím říct, že to bude fakt jako pozitivně naladěný video, protože je tady ta značka velmi mile překvapila. Nečekala jsem, že bude až tak dobrá a celkově je tady tohle video fakt takový jako pozitivně naladěný. I ten look se mi tak jako líbí a je to takový prostě, snažila jsem se takovej trošičku Ariana Grande vibe udělat si i takovej culík, který já tady nemám tátulík vlasu, nemám je tak hustý, nemám je tak dlouhý, ale snažila jsem se takový ten vysoký culík, co ona nosí. Celkově je tady tohle video inspirovaný právě Arianou Grande, takže já doufám, že se tady tohle video bude líbit. Jak u každého videa, tak budu moc ráda, když mě podpoříte odběrem a zakliknutím zvonečko, aby vám neuniklo žádné další video, jinak vám chci moc poděkovat za vaši podporu, krásně nám to tady stoupá. Pokud se vám tady tohle video bude líbit, určitě budu ráda za like a můžete mi napsat nějaký komentář, třeba jestli jste něco zkoušeli nebo plánujete zkoušet, nebo celkově, jak na vás ta značka působí, jak se vám tady tohle jak se ten její koncept vám líbí. Určitě budu moc ráda za jakýkoliv komentář. Takže to bude všechno a my můžeme jít rovnou na to. Já jsem si takhle udělala i jako culík, tak jako nosí Ariana. Samozřejmě já nemám tolik vlasů, mý vlasy jsou hodně jemný a nejsou vůbec jako tak hustý, ani vůbec jako tak dlouhý, ale prostě chtěla jsem to dneska trošičku na Arianu udělat, když zkoušíme tu její značku a my můžeme jít rovnou na to. Já tady mám teda pouze pár produktů a budu začínat tak, jako začínám vždycky, budu si brát tady tuhle tu bázi, je to báze od Laneige, je to Glowy Makeup Serum a to budu použít jako primer. Já nevím, jestli tam vůbec má nějaký primer nebo nemá. Ale tady tenhle ten je super a dlouho jsem ho nepoužívala, takže si dneska budu dávat tady tenhle ten. Celkově jsem dneska vytáhla produkty, které jsem buď dlouho nepoužívala, nebo který mám třeba nově. Necháme ten primer chvíličku, ať se vstřeba. A s obočím si nebudu dělat nic, jelikož jsem byla na laminaci obočí v Browboru. Takže obočko mám vlastně jako hotový, s tím nic dělat nemusím, maximálně si to potom jenom pročešu a nic s tím teda dělat nebudu a jsem s tím obočím hrozně moc spokojená. To vypadá prostě tak dobře. Je takový trošičku tmavší teda, ale stejně já si ho dělám jako tmavý to obočí, hezky mi to právě koresponduje s těma vlasama, takže jsem úplně happy. Tak já si teď vezmu korektor od Narsu, tady tohle je Soft Matte Complete Concealer a jelikož mám nějaký trošičku nedokonalosti pupínky, tak je chci zakryt a na to si právě vezmu tady tenhle ten korektor, který je na to úplně fantastický. Vezmu si takhle na to štěteček, tenhle je konkrétně od Zoevy, fakt stačí trošičku, je vysoce pigmentovaný a krásně vám právě zakryje nějaký ty nedokonalosti. Používám to vždycky jako první, protože chci právě zakryt ten korektor. Nechám to chviličku zaschnout a na to potom právě nanáším normálně make-up. Pračuju make-upem, budu si vybrat tady tenhle ten od Narsu, je to Light Reflecting Foundation a mám ho v odstínu Montblanc. Tady tenhle ten make-up je skvělý, on má takovou jakoby tekutější konzistenci. Je lehký, ale zároveň má střední krytí, takže vám krásně zakryje právě nějaké nedokonalosti a vypadá prostě dobře na té pleti. A v poslední době jsem si ho fakt hrozně moc oblíbila. Beru si na to štětec, tady tenhle ten je od Kat Von D, je to 10, je to ten její štětec na make-up. A tady tenhle ten štětec je úplně skvělý. Ten make-up z toho bázy vypadá úplně fantasticky. Beru si korektor, já jsem dlouho, i když jsem ho používala v tom videu s tou Meredith, tak prostě strašně dlouho jsem nepoužívala tady tenhle ten Too Faced. Takže si beru Too Faced Bond This Way Multi-Use Sculpting Concealer, mám v odstínu 7. A jenom takhle trošičku si prosvětlím to oční okolí. A na to se budu brát tak ještě teď od Kat Von D. A tady tohle je 40 a ta je přímo určena právě na korektor. Perfektní. Sice vypadá takhle trošku bílé, ale to nevadí. Pokračuju pudříkem, beru si tady tenhle ten od Fenty Beauty, je to matte Instant Setting Blotting Powder v odstínu Invisimatte Universal, myslím. A já si na to budu brát powder pack. A
těma očima si to takhle hezky zapudru, aby se mi to neslejvalo. Skvělý pudr, fakt skvělý, sice transparentní, ale prostě je boží. Teď si vezmu tady tohle ten štětec. Tohle je štětec z Notina, ale je fakt dobrý. On je takovej, nevím, hrozně se mi i líbí jako designově, fakt vypadá moc hezky, má takový jako dřevo, jakože je ze dřeva a je výborný. Pokračuju Fenty Beauty a mám tady Sunstalker, je to Instant Warm Bronzer 01 in the Sun. Hrozně dlouho jsem ho nepoužívala a tím, že jsem teďkom vybledla, tak bude právě hezky sedět teďko. Tak hotovo, beru si tvářenku, já jsem hrozně moc dlouho nesáhla do tady tyhle ty nádherný Batman Grand Labs. Je to Skin Fetish Divine Blush v odstínu Divine Rose a tady ta tvářenka je úplně nádherná a hrozně dlouho jsem ho nepoužívala. Si ho tak jako šetříme nějaký jako speciální události, příležitosti, ale ona si zaslouží, bych nosila pořád. Takže se takhle dáme trošičku. Takhle bychom měli zatím pleťovku hotovou. No a my se přesouváme na první produkt od Rem Beauty a tím jsou rozjasňovače. To balení v té krabičce vypadá takhle, je fakt jako pěkný, takový jinačí než prostě ty ostatní jako krabičky. A já mám teda dva odstíny, mám odstín Miss Neptune a Mama Earth, což je jako máma země a Miss Neptune, prostě Neptun. Já vám to ukážu, pak se rozhodnu, který odstín budu používat. Tak, ty balení vypadají teda takhle, je to takový jako... no nevím, jak bych to popsala, prostě takový zvláštní balení. A tady mám teda ten Mama Earth, což je zelený rozjasňovač. Určitě semka tam někde zase budete mít jako prostřihy, ale je to zelený rozjasňovač, protože zelený mám jenom od Kat Von D z takové té Alchemist paletky. Já jsem hrozně chtěla zelený rozjasňovač, tak jsem si koupila zelený rozjasňovač a je boží, je fakt boží. No a potom tady mám ještě fialový rozjasňovač, který je takový jako lehce iridescentní a je boží. A já nevím, který se mi líbí víc. Jako dnešní video bude testovací, takže přemýšlím, že si na jednu stranu dáme zelený a na druhý si dám fialový. Asi jo, asi to tak uděláme. Takže první si teda beru tady tenhle ten fialový. Sahám do něho, jinak to balení je fakt jako pěkný, je hezky jako bytelný, takový jako, že není úplně lehký. Fakt jako hezký ten rozjasňovač a i ten produkt celkově. Takhle jsem si nabrala na ten štětec, je to i hezky pigmentovaný. Už jsem to teda zkoušela, takže vím, jak ten produkt funguje. A mrkněte na to. Tak nádherný, abych se v tom mohla koupat. Já miluji tady tenhle ty šílený barvičky, které prostě nejsou typický, prostě zlatá, že jo, růžová a podobně, stříbrná. A toto je nádhera. A opět bych se tam prostě mohla vykoupat. Nádhera. Mě se to hrozně líbí. A beru si na druhou stranu ten zelený. Ten zelený už není jako iridescentní, je to spíš taková jako stříbrno-zelená, ale taky vypadá prostě krásně. Vypadá jinak než ostatní rozjasňovače, co mám. A jsou fakt jako krásně pigmentovaný. A líbí se mi, že jde fakt vidět, že je zelený. Tak schválně. Tady fialová a tady zelená. Mně se prostě fakt líbí oba, nevím, který se mi líbí víc. Nevím, fakt nevím. Takže to bychom měli rozjasňovače. Mám tady další produkt od Rem Beauty a tím je Mist Think Calming Face Mist s levandulí. A já miluji levanduly. Jakože fakt miluji levanduly, takže když jsem tam viděla tady ten jako spray, není to fixační spray, je to takový jako uklidňující, příjemný jako face mist. Já jsem to prostě potřebovala vyzkoušet a samozřejmě jsem to zkoušela a krásný balení, fakt jakože hezká lahvička a i jako to má docela příjemnou střičku, akorát teda musím z dálky, protože ta střička je jakoby dlouhá a nádherně to voní po levandule, tak kdo milujete levandule, tak budete milovat i tohle, protože to je úplně uklidňující.
My se můžeme přesunout na oči a nemám teda žádnou paletku, upřímně, než by mě tam zaujala jedna paletka, taková ta s tím zeleným stínem, ale vzhledem k tomu, že těch paletek mám hodně, tak mě víc zajímalo, nebo víc mě zajímaly tady tyhle dva produkty, což jsou tekuté oční stíny a máme zase v takových jako netradičních odstínech a tím je Milky Way, to je taková modrá, protože modrá je dobrá. To balení vypadá takhle a ten produkt, já nevím, jestli to uvidíte na ty kameře, samozřejmě uvidíte i detailnější záběr, to je úplně prostě modro-fialovo, temně, úplně jako skvostná, skvostná modrá. A potom tady máme fialovou. A ta fialová je taky hezká. Ta zase vypadá takhle, jako oba dva produkty jsem zkoušela, byla jsem s tím nalíčená právě včera, když jsem byla na Talamina z toho obočí a ty produkty krásně zaschnou, nikam se vám nehnou a jsou prostě úplně, úplně fantastický a vůbec nevím, co s tím vytvořím dneska. Oči teda chci mít stejný, takže fakt jako přemýšlím, co s tím udělám. Má to teda takovejhle aplikátorek, takovou jakoby pacičku a já si to dám na hřbet ruky, ten fialový stín. A já jsem vlastně měla udělaný takový linky z toho a přemýšlím, že dneska taky udělám, jestli nějaký prostě grafický, něco z toho prostě vykouzlíme. Takže do toho sahám takovým jako uzonkým štětečkem. Nebo víte, co mi takom ještě napadlo? Tu fialovou dám na celý víčko. Zkusíme to nějak prstama ztratit a tou modrou si jako koukej, tak je to pigmentovaný. To je úplně toto, to je boží, to je fakt boží. Já si na to vezmu takhle štětec a rozmůžu to dostracená. Tak to nějak můžete vidět, jak vypadá ten fialový stín. Když ho nanesete přímo jakoby s tím aplikátorkem na to oční víčko, je to krásná fialová a dá se to právě i takhle hezky ztratit. Vypadá to fakt, mně se to hrozně líbí, mně se to fakt moc líbí. No a teď si vezmu tu modrou, tu tmavou a koukejte, to je nádherná, nádherná modrá prostě, jsem z toho nadšená. A já si tady s tou modrou udělám takovou jako grafickou takovou linku. Chci udělat takový jako ocásek tady a asi to protáhnu jako na spodní linku, uvidíme ještě. Tak já jsem zpátky, takhle nějak dopadly ty linky a mi se to hrozně líbí. Fakt se mi to líbí. Ta modrá je úplně skvostná, to je úplně, to je perfektní prostě. Je to takový teda, vyhrála jsem si s tím, ale jako fakt je to, mě se to prostě líbí. A pak tady mám ještě jeden produkt od Rem Beauty a tím je linka, klasická prostě černá fixka, tak vám ji taky ukážu, nevím úplně jestli se tam někam dám, asi se mi úplně nechce, ale chci vám ji ukázat, vypadá vlastně takhle, je to klasická linka s takovýmhle hezkým, precizním aplikátorkem a tady tahle linka taky speciálně v tom, že ona má plstěný ten hrot. A fakt je hezky precizně, je krásně černá, ale jakož jsem si udělala takovýhle grafické linky, tak nevím, jestli si mi tam ještě něco chci dělat. Asi nejspíš ne. Ale mám i tady tuhle linku. Řasenku teda od Rem Beauty nemám, takže budu používat tady tuhle Dark Star Mascara od Pat McGrath. Udělám si řasy, nalepím si řasy. A půjdeme potom na to, tady mám taky jeden produkt od Rem Beauty. Já mám řasy nalepený, řasenku mám taky. Používala jsem dneska řasy od Alpha Cosmetics, Equality, tady tyhle už mám taky docela dlouho. Ale mám je na sebe třeba tak po druhý, po třetí a jsou to fakt jako krásný, krásný řasy. No a my se přesouváme na Narty. A mám tady její ikonický olejček Narty, který je zvláštní tím, že on má vlastně v sobě kuličku. Jo, prostě tam má kuličku a už jsem ho taky zkoušela a je to perfektní olejček. Ten olejček je, nebo ten aplikátor je hrozně příjemný. Jak tam máte tu kuličku, tak vám to krásně jako masíruje to ty rty. Ten olejček není vůbec lepkavej, není nějak nepříjemný na těch rtech a úplně prostě jsem si tady tohle z toho zamilovala, to je úplně perfektní. Jak jde tam hladět pořád, prostě takhle se s tím jezdit po těch rtech. Je to hrozně příjemný, prostě to je pravdu hezky. Se nemůžu pomoct, mě se to
Fakt, jako líbí. Jestli se teda každou stranu máme jinak jedné filové na zelené, ale to vůbec nevadí. Ale takhle by vypadal final look. Co na to říkáte? Jak se vám to líbí celkově? Jak se vám líbí tady tato značka? Tak já jsem si ještě dala nějaký šperky. Dala jsem si takovejhle perličkový náhrdelník, úplně jednoduchý ze Shein-u. Mám ze Shein-u i tady tyhle náušničky, které jsou teda jako výraznější, ale tím, jak mám pocit, tak mě se to k tomu jako líbí. Takhle teda vypadá final look. Já doufám, že se tady tenhle look líbí, protože mě fakt jako... Fakt jo. My budeme na rychlý zhrnutí těch produktů od značky Rem Beauty. Já jsem jako první používala vlastně, co jsem používala? Ty rozesněvače. Ty rozesněvače jsou úplně skvostný, fantastický. Mám je dokonce barvičky, které prostě vím, že ve sbírce ještě nemám, které budu používat. Ty jsou prostě originální, vypadají krásně, jsou krásně pigmentovaný a celkově mi tady tenhle produkty fakt jakože strašně moc zaujaly. Potom tady máme tady tenhle ten mist s levandulí, ten je taky skvělý, ten je fakt dobrý, krásně voní, hezky tu pleť tak jako refreshne, jak jsem říkala, není to fixační spray, je to spíš tak jako na, dejme tomu, refresh toho obličeje, během dne si to třeba přestříkat a tady tohle je fakt jako, fakt dobrý produkt. Dál, co jsme tam měli, tak jsou dva tady tyhle nádherný stíny, fialovej a modrej. Já mám tu fialovou dneska přes celý víčko, nemám nic jiného na těch očích, jenom tady tyhle dvě barvičky a s tou modrou jsme si udělali takový grafický linky. Je to boží, je to krásně pigmentovaný, když si to dáte samostatně, když si třeba dáte, dejme tomu, budete chtít tu fialovou, tak si uděláte klasický hnědý oči a přesto dáte krásný tady tomu fialovou, bude to vypadat úplně fantasticky, skvostně, fakt to vypadá nádherně, tady tyhle produkty fakt jsou dobrý a přemýšlím, že se ještě pořídím nějaký barvičky, nějaký takový jako světlejší. Dalším produktem je tady tenhle ten lip oil, který je prostě taky fantastický. Jako celkově jsem z těch produktů fakt nadšená, vzhledem k tomu, že se mi ta značka moc jako ne, že nelíbila, ale úplně ke mně nemluvila. Tak prostě fakt každý ten produkt je dobrý a i tady tam ten olejček, který je prostě fantastický a mně se na tom fakt strašně moc líbí ta kulička, protože ten aplikátor tak je neskutečně příjemný a chcete si s tím prostě pořád jezdit po těch tech. Fakt je to jako dokonalý, dokonalý. No a potom jsme tady měli ještě linku, to jsem teda dneska neskoušela, ale to prostě je klasická, nebo já jsem ji zkoušela, ale na videu jsme si dneska neskoušeli. Je to fantastická linka, krásně černá, fakt je hezky pigmentovaná a i ten aplikátorek je prostě skvělý, takže tady tohle za mě taky určitě palec nahoru. Tak jo, to by bylo takový zhrnutí, rychlý, celkově je to dneska takový pozitivní video, fakt se mi to líbí. Ty jsou si to takový jako nude, ale prostě celkově je to takový jako, mě to fakt moc líbí. Páni, mi dejte dolů do komentářů vidět, jak se tady ten look líbí. Vám, co říkáte na tady tuhle značku, určitě mě váš názor bude zajímat, budu moc ráda za odběr na tady tenhle kanál a já se jako vždycky na vás budu těšit u příštího videa. Mějte se krásně, ahoj!